prvý gol v sezóně jako chutil? Jo, tak emoce tam trošku pustil, nebylo to vidět. Pane Husni, to byl asi můj nejlepší zápas, který jsme tady odehrali. Honzo, čo máš k tomu zápasu? Předtím byly ty zápasy dost taky defensivnější, dneska se to tak rozstrolo s golmi, že bylo to taky hore dole. No, to jsme právě úplně nechtěli s nima hrát nahoru, protože jsme viděli, že v tom mají navrch. Bylo to i vidět, měli jsme první dvě třetiny špatné vstupy, do třetiny dneska jsme dostali góla. Takže to nebylo úplně jednoduchý a do té třetí třetiny jsme se snažili z začátku to udržet, pak na to vlídnout, tam nám zase ten začátek vyšel. Trošku psychicky určitě pomůže, že po těch čtyřech nezdarených předlžení a nás dokonečně Matěj v tom extra bod? Určitě no, tak taky jsme tuhle sérii vzpomínali, že vlastně jsme v těch prodlouženích a na nájezdech byli mizerný, naštěstí dneska jsme měli Hrnce a Mazyho, takže nám to vyšlo. Čo už na Hrncové výkony dali dalej před týždňou, mají teda další dva, ještě jedno zůjící nájezd? No tak má asi dobrý spoluhráč. Zkus trošku pojít možná informací, že funguje vám to, že konečně se to trošku ustavilo, protože trenér to předtím točil dost? No tak předtím se to dost točilo, teďka ty formace jsou ustálený, takže si na sebe i zvykáme, samozřejmě chyby tam jsou, vždycky tam budou, teď jenom o to, aby si bylo co nejmíň a ty soupeře přehrávali, takže já myslím, že teď nám to lepí, je potřeba, aby vlastně všechny ty liney se prostě zapojily, protože vždycky to víde jedni liney, ostatní jsou takový vyvržovací, takže to je takový naopak. Co v té defenzivě musí třeba zlepšit, že co tam bylo tak tím problémem? Tak v tom hraním pásmu celkově jako dost na tom pracujeme, ale furt díry tam jsou. I vlastně v oslabení tam mají obrovské šance, vždycky nám střílejí ze zhora. To je na tom je potřeba pracovat. Každý super je samozřejmě jiný, ale my se na ně potřebujeme sbírat body. Tretí konečně už se zase začala taká dobrá atmosféra, cítili jste to podporu od fanoušků? Tak určitě je to vždycky lepší, když fanoušci se dáváme, než když vlastně se hraje v takový pokorný náladě, slyšejí se všechny střížečky, všechno, takže to je takový, to vám určitě nepřidá, nějak vás to nenabudí, ale musíte se nějak prostě sám zapojit do toho, ale v té třetí super, bylo to asi těm naším výkonem, že jsme to zvedli.